Okolí to challenge, to nesmím zkusit a musím to vycucat. Dáte to celý, vidíte? Už točíme přes 2 minuty. A mám tady volný 21 minut, protože jak jsem točil strašně moc videí, tak se mi to stalo. Z 10 hodin se mi to strhávalo. Fuj. To háj, mně se to rozpadlo. Fuj. Tak koukám, že to ani nebudu muset, třeba to mít takových přes 3 minuty. Jsme na 2, na 3 minutách. Já se s vámi loučím, mějte se krásně. Mějte se prostě krásně a čauky. Já jsem Mirek Polák. Rockstar. Ne. Já jsem Mirek Polák a zdravím vás. Z mého videa je to video v jednom, tak jak jsem říkal, že ve videa v jednom, tak to bude bez 3 minuty a bude na to hnedka navzat vlog, tak musím se stříhat. No, tohle bude klasický normální vlog a se zákustami. Jak už asi víte, mám příští týden za 8 dní navršky, tak vy si chcete, můžete psát nějaký balíčky, jak chcete fanmail, fanmail, jako fanouškův mail po mně. Prostě a bude mi 12 let, jsem takový starší youtuber, kámošovi už je taky 12 a nejmladším youtuberovi to je z bajáku je Jara Bašník, který má 7 let a už má přes 12 subscribe za 3 videa. On má na jedno video subscribe, 4 subscribe. No tak prostě to nebudem protat. To bude taková připomínačka, dneska už to točím a zítra bude Studio Fotbal Extra, takový extra před zápasem, kdy se podívám na všechny zápasy, co se bude hrát a pak se na netu podívám, třeba v pondělí bude Studio Fotbal do ráno, nebo večer se podívám ještě v neděli a natočím vám z toho vlog Studio Fotbal do ráno, ale nebude to sestřik, jako vidíte na ČT, budu prostě říkat v neděli bude malý sestřih, myslím, že z fotbalu to nebude sestřih, bude to jedno 5minutový, 3minutový video, prostě nějaký to, budou to 3 videa s nějakýma velkýma šancema, chytat nebudu já, ale Honza, z kabiny budou ohlasy, první video bude jakoby takovýto 3minutový, budou ohlasy, jak bude tam rozhovor s Vítkem, to taky youtuber, Vítek Valenta, v popisku budete mít jeho kanál a já bych tohle ukončila, aby mi něco zbylo na to. Mám tady 18 minut, počkám, těch 26 sekund. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a taky někdy točte na YouTube. Ahoj!